daleko na Moravě, o něco dál od Brna a o něco blíž k Vizovicím, bylo jedno smetiště. Možná o něco menší než jiná smetiště, ale o co menší, o to špinavější. V rohu toho smetiště stál rozbitý hydrant, co v něm bydleli dva krysáci, Hodan a Hubert, to jsou já. Hydrant tam je pořád, ale krysáci už něm nejsou. Přestěhovali se na lepší. Žijí teď ve starém šicím stroji s výhledem na vysavač a s Ludvíkem. Je Sándrový trpaslík, který bydlí s Hubertem v šuplíku. Hubertovi ale začíná být ve dvou nějak těsno. Jak se ti nespalo, Hodane? Dobře, Huberte. Jak tobě? Špatně, mizerně. Já se dobře nevyspal, ani nepamatuju. A jak by se spinkalo Ludvíčkovi? No jak by se spinkalo Ludvíčkovi? Chrápe, drolí se, vrtí se, bere mi peřinu. Já už Ludvíka v šuplíku nechcu. Našeho Ludvíčka. Nechcu a fidli, a jde bývat tobě. A basta. Podívej se na mě, ke mně se nevejde. Tož, to se bude muset odstěhovat. Tak to ne, Huberte. My už se s Ludvíkem nějak srovnáme. O, já se teď v šuplíku netáhnu, roztáhnu. To bude luxus. Tak co, srovnáte se? To je asi těžko. Co budeme dělat, Huberte? Nic se neboj, mám nápad. A před Ludvíkem ani muk, jakože jedeme na výlet. Jak myslíš, Huberte, tak jedeme na výlet. Ludvík ovšem na žádný výlet nejde, ale pšt, je to překvapení. Nejlepší bydlení na léto je odjakživa houseboat. A co když se rozmočí? Co takhle chata? Nebo rozhledna s širokým výhledem, kam až oko dohlédne? Dívaj se, Hodane. No nevím, Huberte. Přece televize, budeš hvězda, Ludvo. O takovou slávu ti Ludvíček nestojí, ty. Neči to. Jak myslíš? Ale bude bydlet u tebe. Tak to zkusíme. Však si zvykne, názhle, hvězdo. Chudáček Ludvíček. Jaký chudáček? Zavážka! Zavážka je, když na smetiště přijede nákladní auto plné pokladů, krásných, báječných, velkolepých pokladů. Kam to asi spadlo? Řekl bych, že někam blízko Huberte. Mapu. To byla cesta, hele. Smrdí to tady. Co se to tady válí? To je ale kýč. Nebo... starožitnost. Třeba toho tady bude kolem víc. Podaj buzolu a baterku. Huberte, tamhle je Ludvík. Dane, co to je? Dobrý den, pánové. On nám rozbil Ludvíka. Tož... Pozor, to není žádný Ludvík.
To je starožitná váza. Žádná váza, je to Ludvík. Váza je to. Se koukněte. Náš Ludvíček je to. Víte co, pánové, tak to prostě dokažte. Takže dokážeme. Váza. Ha, vypadá úplně jako trpaslík. A kdo jsi vůbec ty, Ongaro? Hele, pánové, já jsem zdaleka. Hodně. To Žizovic nejsi ty z Brna? Ani z Brna, ani z Paříže jsem Eda, laboratorní potkan z Prahy. Tož my jsme Hubert a Odána, jsme z Žizovic. Ty jsi z Prahy? A to je kde? A to je u Berouna. Ovšem nemůžu se tam teď nějak dovolat. Nenašel by se tady nějaký slušný hotel? Tož možná bychom něco pro tebe i našli, Edo. To je od vás hezký, ale jen dočasně. Tejte, Praha je Praha. A tak se nakonec Ludvík neodstěhoval a ještě jsme našli nového přítele. Potkána Edu, laboratorního přítele z Prahy. Dobrou noc. Kresy a ne potkani, nám v noci často není dostaní. A jako správní krysy ogaři, máme fousy na tváři. Oči si můžem zakryt dušima, a naše srdce je pěkně zježená. Umíme jako správní ogaři, špičeči se zatvářit.